Čus lidi, víte tu našeho další epizody z Robloxu a dneska je tu Roblox Granny, víte co? Protože jsem si koupil na Roblox mačetu, samozřejmě mačetu jsem si koupil a skin, její oblečení je šaty krvavé, takže doufám teda, jo, samozřejmě oši, hrál jsem jinak za Granny 3 nebo 4 nebo 5krát jsem hrál za Granny, 3krát jsem vyhrál a za preživšího jsem iba 2krát vyhrál, takže není to taká moc sláva, já už hrajem Granny 2 dní, začalo ma to bavit, už mi to tak nelaguje, už vím, jak zbrat ty věci. Kliknu na tu věc a potom mu zebrám. Vidíte. Inventár. Dáme si inventár. Máme blots, dress, kit, hand, knif, takže je to sekáček, jo? Máme na to 29%, takže aby se mi nezdržoval, máme prostě blots, dress, Kitchen Knife. Takže pojďme si dát. Hele, já už jako jsem být Granny, jo, ale ne moc, protože mi furt padal a Granny. Já už jsem to nezvládal. Takže koho tu máme? Der, Danko, Saso, 100, Kires, Sombabi, Kires, Moir. A další ho nevím. Takže pojď. A ne. Ne, na mě to nemusí padnout. Dobré. Někdo se připojil, ještě se hledá. Kamu! Do prdele! První hra, Granny. 29%, máme duo na Granny. Jo, máme 29%. Já jsem Granny. A to je ta blbá mapa, zahrát za Granny, protože ta mapa je malička. Jo, tam dáte prostě iba kartu, humr, kladivo kartu a už jste venku. To je dosáhá na prd. Ale jako já ji zadrbem hned, protože je to malá mapa, jo. A mám samozřejmě trepky. O, to tu je. Aby jsem nesral, jo, jsem dám jednu pas. Pasičku. Aaaa, černé mesko. Hezel, dobré. Černé mesko je dead. Jsou tu 3 lidé. Jeden má se odrbat. Jo. To jim zase nevyjde. Protože černé masko si jde pro vás. Doufám, že se neladu. Počkej, kde je východ. Takže drbneme sem na jednu pastičku. Jo. Aj zlý jedný. A. Polož to. Polož tento kladivo. Kamo, neser ma. Oni už mají všecko, prostě jim tam dal past. A tam má někdo trepku, jo? Kamo, vy ma strašně sedete. Co jim vám drmím jednu past? No, aby jsem nežral. Kamo, kde jsou? Jo, při ten východě. Oh shit, to je malé. Oh shit. Pojď sem. Ha, už nemáte nic. Teď se odtáhám zase. Kamu to bude lehký win. Čum. Hello, motherfucker. Dobré, jde. Jo, já už jsem si myslel, že se mi lagl. Lagl něco. Dobré, dáme sem. Ještě poslední patán. Hele, jsem já neotevřel. Nikdo není při vchodě. Ten debu bude muset kempit někde. By se že nepovídalo. Jo. Ale jako fakt si musím dát včo pozor, jo. Protože mám tu trepky, typek si musí dát pozor. Myslím, že jebla trepka. Nejebla. Jaj, furt mi to zavadza. Ten typek bude někde totálně skrytý. Jaj, můj. Hele, a co ty hajzli? Mi se nedá u ty závody. Já to furt nečujem. A už ho čujem. Už ho čujem. To hory ale není.
Ja ho čujem. Nemôže byť tuto. Ešte posledný. Dole zavrite. Trepky tu mám. Ja furt čujem. Nebol tuto. Kde je? Mne sa povedať, že tu nikto není. Kde je ten fagán? Ja ho nevidím. What the fuck, kde je? What? On tu není a sú tu trepky. Nemal by sa nikde priblížiť. Ja ho nevidím. Máme jednu trepku. Bude niekde skempiť, týpek. Hele. Po co ty hazni nedal otevri? Hello, ma... Ha! A jde. A vyhral som. 25% máme oši. 6 minút. Vyhral som proste. Asi sa ešte nejaký zmrt odpojí. Jo, vyhral som. Máme 25% a 175 bodov, co není až moc. No 175 peniaz. Money, respektíve. Ale to je pro mňa málo, jo. Danko Saso 100, toho som zabol jak druhého, myslím si Gack 5000. To som ja, Kries, Sambo, Kries, Moir. To sú asi nejakí bratry. Kires. Kamo, už to ví, nejak budem zase grený. A bratry z geta. Kires, Moir. Dúfam, že to nejsú bratry, pretože si budú pomáhať. Zase táto pidi mapa, tu zdechnú. Proste ja už to tuším, oši, tu zdechnú. Když ako... Ale u nás zase sa spavne hen tam. Na Izzly, a Izzly nejsú. Izzly. O, počkaj! A to nepotrebujem. Ja to pod istotu zeberem. Zeber to. Tak to musíte takto, vidíte? Tak. A je to. Kde je to píče? Kam včeli iba vyletí, ne? Hello, mad. Kam ukoš. Humor. Kladivo. Kej karta na chyba. Kde je to píče? Hej, kej kartu. Kladivo mám. Oh, shit! Oši. Oh, stupi. Uni. To ona pôjde v čupovni. Ja sa stratím. Ja neviem, kde mám ísť. Steno mi musí držať v čupalcu. Tak je toto bylo? Ne. To je krúžek. Tam ma zajebe. Kde to bylo? Myslím, že to bolo tuto. A, tam to bylo. Slip. Tam to je. Hello, motherfucker. Tak, tuto. Tak. Tak. Kej karta. Je iná posraná kej karta, jo? Ona bude niekde tu. Safe kliči zebereme. Už ako neviem, kde je. Ten safe. Dúfam, že není na druhej strane. Jdu kúknuť hore. Barricade karta tu není. Minulé byl položený... Minulé byl položený... Kladivo aj kej karta. Môžeme takto utecíť. Aha. Je karta. Potom nejaké sračky. Podľa mňa bude safe. Inde by nemusel byť. Musím dávať pozor, oši na Granny.
To je prostě parchant. To není. Počkej, co má? Co máš? Ten typek má něco v ruce. Co to má? Kladivo nepotřebujem, ty debu. Uteč. Trepka. Ty... Tamo. Ona může být destruktivá i tuto podobně. Tam to neříká, že zdechnem. Ono jsou tu i nás dva východy, ale na to potřebujeme kartu. Respektive ju nemám. Promluvám se. Slušala jsem dneska. Safe klíč! Potřebujeme safeovou skupu. Doufám, že ho nezebrali. To by bylo docela naryť. To už máme 23%. Dobre, to je klíč. No, co tu nejde? Ono to lívla. Ona to fakt lívla. Koľko jsem dostal na mě? Ještě mi to... Ona to lívla. 22%. Ináč, Hoši, jak sa dáva skin, prosím vás merch do Robloxu? 22% máme, takže pomeral Gack 5000, ja? Dobre. Takže ešte sa nikto odpojil, aj Gack 5000. Ufám, že táto je ženská a by som bab. Dobre. On to lívnul, takže sa načíta mapa. Lívnul to. Ja to takto strihnu. Už sa povod. A ja mám 22%. House. House vím hrad, jo? Gack. On to zase lívnul. Ne. Jasin. Kyraismon. On to ťažko vybíra, hej. Gack 5000, on to lívne. Abo to nevrne? No to proste chce, aby ten Gack hral. On to lívne. Čiže kúkajte, jak to lívne. Za 5 minút to ten debil lívne. Už to možná lívnu. Lívnu to. Abo nelívnu. Ale tieto laguje. Je tu nejaká sračka? Není. To je dám do piči. Mám kladivo. Kladivo. Čo má jebne gren. To vidím. Tu není nic. Tento. Kokosky. Tamo teď Yoshi. Ha! A do píče. Kurva, a dobre. Poslouchám, jde do píče. A já si tohle otevrem, jo? Tak. Ještě kladivo potrebujem hore. Nemám času dost? No, nemám. Respektive 10 minut. Proto tak málo, protože to všichni znají. A já ne... Playhouse klí... O! Sračka. Dobre. To vím, to potrebujem k tomto, ale jak sa dostanem sem? Takže máme ditovo to pití? Nebo co? A sem? Nemôžeme ísť takto? Tak mi jebe. Ináč počkaj. Co mi tady to? Ja som si myslel, že to je zample. Jo. Ty kokos, tak tu co je?
sú nové miestnosti. Áno, to je druhý východ. Lenže na to máme 20%, jo? Že na ten druhý východ potrebujeme nejakú sračku. To je dole. Respektíve toto dáme preč, kebyže proste nejaké type kúte s týmito východami. Ja mu takto zdrhnú, lebo ja viem, že tá svinia sa bude sám skontrolovať. Dúfam, že to není lagový klíč, lagový nejaký. Není to auto, dobre, no musíme spracovať, aspoň auto. Víš, ako ja tuším, že tá svinia je tu. Jo, what the fuck? Ja jej to potrebujú hore, už som vedel. Fakt, že tá kurva není hore. To bolo dosť na piču. Jej. To potrebujú. Musím si pojebať, že tam to piče je. Tu je ten pavúček, starý. To pohľaduje. Odrbávajte. Jo. Nestávaj si, nic. Potrebujeme tú pičovinu. Jaj. Prčíme, jestli tu nie je nejaká kokotina. Kúkneme na percentá, sú dobré. By sme mali dať vin. Hele, ešte. Tu sú je. Playhouse. Jaj, do pi... Kamu, nestraš ma, kurva. To do playhouse. Uhni do piči. Ale zajebalo. A tu sú otevrité dvere. Sa mi neľúbi. Kurva. Niče. Nažumula sa za tým nabavky. A granny. Drbe na mňa. Dúfam, že drbe na mňa. No to fakt nezacentroval. Dobre. Tu je. Ale ako 7 minút je málo. 19. Percent máme, ale 7 minút je málo, fakt je málo. Verte nebo neverte, to je fakt málo. A už som išiel tá píža. Neojebal som. Babi, ona ma včo neojebala, hej. A to potrebujeme tú sračku. Ale kde je ten šľubovak? Iče už. On to niekto zebral, melón. Aha. On nevedel, že v melónu bude klíč. A že tá piča je tu. Oni to fakt nehrali. Jaj, do pi... Kam... Jaj, granny. Pozrám, piči. Tak nic, no. Alebo možno, že vyskočím ešte. Ono sa dá nejak postaviť z tej zemi, ale neviem čiliak. Ten proste deti tlačítko. Poď. Buď, jak sa to robí, hele. Ono sa dá nejak z tej zemi postaviť. No to by sa musel jíbať, ale ja. Stejnak by sme to za 5 minút nasili. Send it. What the f... Gamma over. Tým pádem...
Tým pádem by sme si ešte dali jedno kolo. Myslím si, kebyže ma to pustí. Dobrý. Ty 100 peniaz. Jo. Tým pádem by som to tuto uši ukončil. Pokud sa vám líbilo tohle videjko, nezapomeňte dať like, odbery a zatím čus a uvidím sa u ďalšieho videjka.